zajímavý zápas, ostrý taky, jak se na derby sluší a patří. No, tak bylo to derby se vším všude, jak říkáte, a už to začalo s těma to Košicema, už to byl takový tvrdý zápas a čekali jsme, že by to mohlo být ještě horší, než tam bylo více faulů, ale Třinec taky napadal, hrál do těla a bylo takové vyhecované a právě derby. Nabádají vás trenéři tím pádem v této přípravě k větší tvrdosti? Nebo... Tak je to pořád příprava a my musíme dávat pozor taky, ať se nezraníme. Samozřejmě nechci říkat, že, na to, že do toho zápasu jedeme 100%, ale přece jenom jako je to příprava a sezona je za 3 týdny, nějak za 4, takže tam se nechcem zranit, ať nastoupíme v plné sestavě, ale ty souboje k tomu patří a potom to neovlivníte, když tam jdete do souboje, jestli to dáte na 100% a 80%, takže chcete určitě se srazit a toho hráči naplnit. S Plíhalem ten váš 4-minutový potom trest, který z toho vypinul, to byla náhoda, že zrovna s ním, nebo jste se tam poštukovali po celý zápas? Tak já jsem to měl hlavně celý zápas tak s Jirkou Polanským a jsme tam šli tak trošku do sebe a pár hitů tam bylo, jak už se to trošku oplatilo, dostal jsem trošku první a už nebylo na co čekat, takže to zrovna. Šel po vás Poldarus? Tak on není hráč, který hraje do těla, jako, takže za něho to vezmu když tak jiný, takže on spíš jako upozorní, jako že konec, jo, ale jako to je prostě, to k tomu patří a člověk musí hledat pořád ty hráče. V seniorském ano, jo, v Zavítkově jsem se ještě nepobudil, takže tak byla taková bitka, no, jako čekám, nebo na co čekat a tady ty bitky nejsou tak časté a už to říkám, bylo vyhacované to derby a někdo už to pamatuje, na někoho to muselo přijít. Jo, to si člověk nevybere toho hráče, a když má 1,90 m, 2 metry, jako, tam nemáte v to bitce co ztratit, jako, jo, je to taky někdo se musí umět být, ale je to i trošku o štěstí ta bitka, ale samozřejmě nesmíte si vybírat ty hráče, prostě to je v souboji a jak to dostanete, tak nemáte na co čekat. Určitě pár šrámů se tam dá získat, jako, a že nějaký šitíky jako, není problém v té bitce, ale říkám, tady to nebylo zase takové, že jsme se nějak nechli. Byl jste překvapený, jak jste ho spacifikoval? No, nebyl jsem zrovna na začátku ve výhodné pozici, jako přece jenom jsou to starší hráči, jak jsem ještě trošku mezi těma bažantama, jak se říká, takže si toho moc nedovolím, už se Zbíňou Jirkám jsem se tam už žduchal zápas. Tady jako to už nešlo jinak, už jsem dostal první, prožduchali jsme se, dostal jsem a zhodil jsem. Vy sám patříte k té mladší generaci hráčů, jak jste říkal dneska, zejména v útoku vás mladých bylo hodně, překvapilo vás, jak jste se s ním popasoval nakonec proti Třinci, který jmenovitě vypadal velmi silně na soupisce. Tak Třinec samozřejmě má nějakých tuším, nějakých těch 6 lajen, jako ty jména tam jsou kvalitní, takže oni to prostřídají a pořád jako jsou 4 lajny strašně silné. U nás jako mladí kluci jsou taky jako kvalitní, takže budeme držet systém, všichni jsou zvyklí vlastně od trenéra z juniorky taky držet systém, takže jsou v tom už zaběhlí a nemají s tím většinou problém. Samozřejmě chyba se udělá, já jsem taky udělal dneska chybu 2. gólu, takovou, dá se říct, špatnou hodně, a, takže to, chyby jsou v hokeji a to k tomu patří.